Víte, že právě teď uvnitř každého z nás proudí taková neviditelná řeka? Není to jen obyčejná voda. Je to nesmírně složitý a dynamický systém, který je vlastně základem celé naší existence. V dnešním rozboru se do téhle řeky života ponoříme a prozkoumáme, jak nás její proudy vlastně udržují naživu. Tak jo, začněme otázkou, která vypadá jednoduše. Z čeho se tedy skládá většina lidského těla? Člověk by si řekl, že odpověď je jasná. Ale jak za chvíli uvidíme, skrývá se za ní mnohem víc. Protože ta jednoduchá odpověď voda, ta prostě nestačí. Ve skutečnosti je to neuvěřitelně složitý a precizně vyladěný systém tekutin. Takže zapomeňte na nějakou statickou nádrž s vodou. Tohle je živá, pulzující síť, která je v neustálém pohybu. A proč to všechno? Cílem je jediná věc – homeostáza. Je to v podstatě geniální schopnost těla udržet si uvnitř naprostou pohodu a stabilitu, ať se venku děje cokoliv. A kdo celý tenhle životně důležitý orchestr řídí? Právě naše tělní tekutiny. Dobře, pojďme se tedy ponořit do první části a podívat se na ten náš vnitřní oceán. Hned na začátek je třeba říct, že to není jen jedna velká masa vody. Je chytře rozdělena do dvou hlavních oblastí. Tento graf to ukazuje naprosto skvěle. Ten obří sloupec vlevo, to je neuvěřitelné, že celých 40% naší tělesné váhy tvoří tekutina zamčená přímo uvnitř našich buněk. Ale to, co nás dneska zajímá nejvíc, je ten druhý sloupec, těch 20% tekutiny mimo buňky. Protože právě tohle je ta naše skutečná řeka života, která všechno spojuje. A tou úplně nejznámější součástí téhle mimobuněčné tekutiny je samozřejmě krev. Ta analogie s dálnicí je naprosto perfektní. Představme si jako superrychlou dopravní síť, která křižuje celé tělo a stará se o veškerou logistiku. 8%. Možná si říkáte, že to není zas tak moc. Ale počkejte, u dospělého člověka to znamená 5 až 6 litrů krve. To je pořádný objem, který neustále a dokola proudí naším tělem v dokonale uzavřeném oběhu. A z čeho se tedy ta naše dálnice skládá? Podívejte, víc než polovina, nějakých 55%, je plazma. To je ta tekutá, nažloutlá složka. A ten zbytek těch 55%, to jsou ti opravdoví dříči, krevní buňky. A tyhle dříči mají skvělé rozdělené role. Máme tu červené krvinky, to jsou v podstatě miliony malých taxíků, které rozváží kyslík. Pak bílé krvinky, to je naše ochranka, taková imunitní policie. A nakonec krevní destičky, to je zase rychlá zásahovka, která okamžitě zalepí každou díru a opraví poškození. Takže když to shrneme, krev je takový švýcarský nůž našeho těla. Přepravuje, reguluje teplotu, udržuje rovnováhu a ještě nás brání. Zvládá toho opravdu hodně. Dobře, takže máme dálnici. Ale jak se ten náklad dostane z dálnice přímo k jednotlivým domům, tedy k našim buňkám? Právě tady přichází na řadu další klíčová tekutina – tkáňový mok. Je to taková lokální donášková služba až ke dveřím. Ten proces je vlastně docela jednoduchý. Krev dorazí do těch úplně nejmenších cévek, do kapilár. Jejich stěny jsou tak tenké, že jimi ta tekutá část krve, plazma, prostě prosákne ven. A v tu chvíli se z ní stává tkáňový mok, který doslova omývá každou buňku a předává jí zásilku kyslíku a živin. Takže jaký je mezi nimi hlavní rozdíl? Je to jednoduché. Jde o velikost. Ty velké bílkoviny v plazmě si můžeme představit jako kamiony. A stěny kapilár jsou jako úzké sjezdy z dálnice, kam se kamion prostě nevejde. Takže kamiony zůstanou na dálnici v krvi a ven prosákne jen tekutina s menšími balíčky živin. Tkáňový mok je tedy v podstatě filtrovaná krevní plazma. Přesně tak. Tkáňový mok je ten absolutně klíčový prostředník. Bez něj by krev sice proudila kolem, ale buňky by se k živinám prostě nedostaly. Bylo by to, jako by pošťák jen projížděl po ulici, ale nikdy nezazvonil u dveří. Buňky by prostě umřely hlady a udusily se ve vlastním odpadu. Dobře, ale co se stane se vším tím mokem, co se nevrátí zpátky do cév? Zůstane tam snad louže? Vůbec ne. Tady na scénu přichází třetí, trochu tajemný systém a naše třetí tekutina. A je to taková úklidová četa a pohraniční stráž v jednom. Ten přebytečný mok je jednoduše pozbírán do sítě speciálních mízních cév. A v momentě, kdy do nich vstoupí, změní identitu. Dostane nové jméno míza neboli lymfa a taky úplně nový úkol.
A tohle je fakt důležité. Krevní oběh je uzavřený okruh, který má silný motor, srdce. Ale mízní systém, to je úplně něco jiného. Je to jednosměrka, která začíná v tkáních a končí v krvi. A co je klíčové? Nemá žádnou centrální pumpu. Je to takový pomalý, pasivní systém. Mízní systém má tedy dvě super důležité práce. Za prvé je to taková recyklační linka, která vrací přebytečnou tekutinu zpět, abychom neotékali. A za druhé, a to je možná ještě zásadnější, je to naše imunitní hlídka. Po cestě totiž míza prochází takovými kontrolními stanicemi, mízními uzlinami, kde číhají speciální buňky a kontrolují, jestli se v tekutině nešíří nějaká infekce. Tak a teď to všechno spojíme dohromady. Uvidíme, jak krev, tkáňový mok a míza tvoří jeden dokonalý, propojený a naprosto životně důležitý koloběh. Je to vlastně takový nekonečný příběh. Začíná to krví na dálnici, která přiveze zásoby. Pak tkáňový mok, naše donášková služba, to doručí až k buňkám. Co zbude, pozbírá míza, která to zároveň zkontroluje jako ochronka. A nakonec se ta vyčištěná tekutina vrátí zpátky do krve. A jedeme na novo. Je to prostě dokonalý, soběstačný systém. A právě proto, že je to všechno tak dokonale propojené, je tak strašně důležitá třeba krevní skupina při transfuzi. Kdybychom do tohohle vyladěného systému nalili krev, která tam nepatří, imunitní systém by se okamžitě zbláznil. Považoval by ji za vetřelce a spustil by masivní obrannou reakci, která může skončit fatálně. A tahle tichá řeka v nás proudí neustále. Každou vteřinu, každý den, aniž bychom na to museli myslet. Je to fascinující připomínka toho, jak neuvěřitelně složitý a chytrý stroj je lidské tělo. A to člověka nutí se zamyslet, jaké další takové neviditelné, ale naprosto klíčové systémy v nás právě teď pracují na 100%, aby všechno fungovalo jak má.